Letošní sezonu zahájilo otrokovické koupaliště. Hned první den se přišli osvěžit desítky lidí, přestože voda ještě nedosahovala komfortní teploty a pro někoho byla příliš studená. Věříme, že podle počasí bude dobrá, alespoň, že ty další měsíce nebo další dny se už oteplí do takových teplot, které jsou k 30, a no věřme tomu. Otrokovické koupaliště opět nabízí návštěvníkům široké spektrum zábavy i aktivního odpočinku. Kromě bazénu s vyhřívanou vodou, která je do těch 28 stupňů, protože potom už je to zvláštní vyhláška na ty 28 stupňů, tak jsou tady pro děti brouzdaliště, skluzavka, beach volejbal, trampolína a jedné takové zábavy, které se můžou individuálně, houpačky, prolézačky, půjčujeme lehátka. No, jsme menší koupaliště, ale stačí to. Také letos očekávají provozovatelé koupaliště tradičně vysokou návštěvnost. No tak to záleží opravdu na počasí, že? V loni jsme měli skoro 1600 za den, párkrát to bylo přes 1000, jo, což je už takové asi nejúnosnější tyto věci, tak věříme, že párkrát ještě ta teplá vlna přijde. Již po čtvrté se v areálu rybárny v Otrokovicích konal Open Air Handicap Festival jeden den, pořádaný otrokovickou pobočkou Naděje. Společné setkání zdravých a zdravotně postižených umělců se uskutečnilo v sobotu 6. června pod záštitou starosty města Otrokovice. V průběhu celého odpoledne se prezentovala sociálně terapeutická dílna Kafe Naděje a také Naděje Otrokovická, která zaměstnává lidi se zdravotním handicapem. Festival spojuje lidi s handicapem a zdravé umělce. Jeho výtěžek jde zase zpátky do domova Naděje, kde můžou klienti znovu nacvičovat nějaká hudební vystoupení, taneční. Máme úspěšnou taneční skupinu, která vyhrála v Praze, v Lucerně. Festival začínáme připravovat už v zimě, abychom domluvili účinkující, abychom připravili areál, aby všechno klaplo. Jeden den je akce, kterou organizuje Naděje, Otrokovická Naděje, každým rokem právě v tuto dobu. V podstatě je to upozornění na to, že i ti, kteří mají trošku komplikovaný start do života, tak patří do naší společnosti a my tady dáváme najevo, že o ně stojíme, že máme rádi, že s nima si chceme vyprávět a že s nimi chceme slavit. Takže dnešní den je o tom setkání těch, kteří, jak říkám, to mají trošku složitější v životě a ti, kteří měli to štěstí a tyto problémy nemají. Já bych si hrozně přál a moc bych si tady přál, aby ten jeden den netrval jeden den, ale aby trval celý rok, těch 365 dnů. A já si myslím, že město Otrokovice a vůbec občané rádi, nebo jsou rádi, že mají i tyto občany v Otrokovicích a že hledáme a nacházíme cestu pro vzájemné soužití. Maturitní vysvědčení si při slavnostním odpolední v obřadní síni Otrokovické radnice převzali studenti střední průmyslové školy Otrokovice. Rozloučit se s nimi přišlo nejen vedení školy, ale i vedení města Otrokovice. Thank you.
ve čtvrtém studiu v této chvíli vyhodnocujeme naše žáky z aplikované chemie, z přírodovědného licea a také z managementu turistických služeb. A kam zamíří úspěšní absolventi po prázdninách? Prozradil to ředitel školy. Tak samozřejmě, že do života, ale jinak někteří z nich samozřejmě na vysoké školy, ať už je to tady Univerzita Tomáše Bati, anebo samozřejmě i dál, a samozřejmě také do praxe. Školní život v Otrokovické Průmyslovce maturitami nekončí. V těchto dnech skládají zkoušky například kuchaři a na víkend se chystá velmi zajímavá akce. Přesně tak, nejen maturanty, je živá naše škola, máme také sam učně a poměrně velká akce, kterou v této chvíli chystáme, je Den řemesel, na který bych chtěl srdečně pozvat všechny vlastně budoucí možné zájemce, včetně jejich rodičů. Je to akce, která se odehrává 13. června a odehrává se u nás v areálu vlastně našich dílen v Kvítkovicích. Budeme se tam prezentovat nejen my, ale také Střední průmyslová škola Polytechnická ve Zlíně a zejména spousta firem, které vlastně mají co nabídnout v rámci potom možného jakéhokoliv uplatnění a spolupráce, zejména v oblasti gumárensko-plastikářského průmyslu. Na co konkrétně se můžou při té akci těšit návštěvníci? Bude tam spousta různých expozic zaměřených právě do tady téhleté oblasti, ale kromě toho se mohou těšit také na to, že pro zájemce může probíhat diagnostika toho, pro co se jejich dítě hodí. To znamená vlastně, jestli je to spíše studijní nebo učební typ, mám na mysli teďka do učebního oboru, a jestli samozřejmě je spíše manuálně zručný v oblasti, dejme tomu, strojírenského průmyslu nebo jakéhokoliv jiného morskoplastikářského, případně stavebního. Vzácná návštěva zavítala do Otrokovic až ze slovenského Partizánského. Tamní členové klubu absolventů Baťovy školy práce uspořádali poznávací zájezd po stopách Baťova impéria na Zlínsku i Otrokovicku. V našem městě se slovenští baťovci poklonili památce světového ševce u památníku v Tomně a zúčastnili se tematické besedy s představiteli Otrokovic. My jsme členové klubu absolventů Baťové školy v Partizánskom a sympatizanti a už máme to šťastie, že druhýkrát jsme mohli urobiť Zlín za velmi dobré spolupráce tuto chlapcov z výboru zlínského. No viete, tie myšlenky Baťové sú prakticky ideou celej našej činnosti a tak ďalej. Tak sa snažíme, aby aj ostatní členovia, prakticky čo najviac členov, sa mohlo zúčastniť takýchto tematických, lebo povedal by som, že to je to tematický zájazd. Sú tu niektoré veci, ktoré jednak si obnovíme. Vieme, že veľa ľuďom robí problém, či je to Jan Baťa, Tomáš Baťa, Tomík a tak ďalej, tie mená trošičku zazmatkujú. A keď takto sme priamo na mieste, tak je to pre každého našeho člena fakt veľký prínos. A potom my máme také idei dopredu, že sme začali spolupracovať so strednými školami, so základnými. A prakticky títo naši členovia, pokiaľ ovládajú takéto základné veci, môžu to prenášať aj k tým deťom a trošičku ten batizmus, no. Pokud se týká konkrétně o kolegy z Partizánského, tak ty jsou zde u nás na Zlínsku už podruhé v této sestavě. A já jsem měl tu čest provázet už před několika lety, tak samozřejmě velmi rád jsem se ujal té úlohy provázet je i tentokrát. Musím říct si, že přijeli zcela v pořádku, dokonce v předstihu, chtěli vidět vilu Tomáše Bati. Samozřejmě navštívili jsme obuvnické muzeum, projeli se šéfovským výtahem, shlédli město Zlín z terasy a teď jsme zde v Otrokovicích, aby se poklonili památce Tomáše Bati v místě, kde v roce 1932 havaroval. Já si myslím, že kolegové ze Slovenska celou tu záležitost berou velmi vážně a skutečně se cítí odpovědní za to vzdát hold Tomáši Bati, zakladateli této firmy. Přijeli přátelé z Partizánského, je to v podstatě důsledek toho, že v loňském roce jsme pořádali několik akcí, které souvisely s baťovskými výročími a taková ta koruní byla vlastně, byl takový kongres právě k těmto výročím a my jsme pozvali na tento kongres všechny
starosty a primátory, kteří vedou města, která jsou spojena s baťovskou historií. No a mimo jiné tam byl také pan primátor z Partizánského a vzhledem k tomu, že byla tady vyslána delegace právě z tohoto města a pan Halberstadt, který pracuje v této organizaci, tak mě na to upozornil, tak já jsem ho požádal, aby pozval přátelé z Partizánského také k nám do Otrokovic a je to takové velice milé respektive setkání, protože oni jsou velice pozitivní a řekl bych velmi jsou zasaženi tou baťovskou tematikou. Takže dávám nebo posílám vzkazy panu primátorovi, že letos byli u nás a možná ještě v tomto roce nebo příštím se vnutíme my k ním. Vyhlášení akce Do práce na kole se uskutečnilo na náměstí v Otrokovicích. Účastníci si odnesli zajímavé ceny a v soutěži se nestratili ani zástupci Otrokovické radnice, kteří se umístili na druhém místě v kategorii pravidelnost. Celou kampaň provázela řada doprovodných akcí. Kampaň Do práce na kole má podpořit lidi, aby nechali auto doma a aby nasedli na kola a do práce pokud možno jezdili na kole, tak jak to je logo té soutěže, té kampaně. Myslím si, že ta soutěž má smysl, i když v tom květnu nebylo úplně ideální počasí, teď červen by byl nádherný, aspoň začátek, ale podařilo se to a jsou týmy, které skutečně celý měsíc, každý den šlapali do práce na kole. Je to výzva a je to taky název projektu, který se realizoval v několika měsících zpět. My jsme organizovali tuto soutěž ve spolupráci s zlínským magistrátem. Je to už pátý ročník v podstatě letos a my jsme od čtvrtého účastní tohoto projektu. O co jde? Jde o to, aby lidé začali více jezdit na kole, aby lidé více prožívali krajinu, ve které se pohybují, taky něco udělali pro své zdraví a něco pro životní prostředí ve městě, ve kterém žijí. Takže i my jsme tedy uspěli, musím se přiznat, nějaké ceny jsme získali, protože jedno družstvo také reprezentovalo naše město. No a řeknu otevřeně, já mám osobní zkušenosti, taky jezdím na kole a navíc, když ráno venčím svého pejska, tak vidím velké množství študáků, kluků, děvčat, ale i lidí starších, kteří prostě na cyklostezce, té páteřní podél Baťova kanálu, jedou do práce a samozřejmě, když jedou do práce, také pojedou i z práce. Obdobné zkušenosti máme také od kolegů, kteří říkají a pohybují se vlastně na té cyklostezce, která zase vede do Zlína, že je to tam totéž. Takže já mám obrovskou radost, že lidé začínají trošku jinak přemýšlet a začínají prostě jezdit na kole a moc bych si to přál, aby jaksi ta četnost průjezdu naším městem a vůbec krajinou na kole narůstala. Všechno chtějí hned a všechno vědí líp. A když jim člověk moudře radí, mají na to vtip. To máme mládež, to máme mládež. Jo, máte, co tady je málo, jak se zdálo, kam to vede se ptám.